tohoto muže všichni velmi dobře znáte. Jmenuje se Marek Černý, je 20 let fanouškem Komety a slýcháte ho při každém domácím zápase. Chyběl jsem doma tak 5krát za celou tu dobu a to jsem byl většinou na dovolení, jo, takže třeba v Benátkách jsem byl, tak jsem se nevracel, že když jsme hráli 3krát doma zrovna. Je to nedílná součást a Libor Zábranský, jakožto majitel klubu, dnes přijal Čerta, předal mu doživotní permanentku a přiťukli si samozřejmě nejlepším pivem, tedy jak jinak než Starobrnem. Doživotní permici? Tak to je mazec. To je krutý. Adres ještě. Pěkný. Toto je náš Čert, Marek Černý. Čerte, díky!